My se tady chceme povídat o tom, protože Kristýna je, když to zjednoduším, certifikovaný specialista na přístupnost, přičemž těch certifikací je více, přičemž je vlastně zajímavé, jako proč vlastně být certifikovaný expert na přístupnost. A pak jsou ještě zajímavé, když jsme si povídali, faily, které Kristýna vidí na webech svých klientů. To je vlastně zhruba to, co my bychom tady chtěli probrat s vámi, a uvidíme, kam nás ten vítr zanese. Tak Kristýno, prosím tě, řekni vlastně, co děláš teďka. Tak já jsem frontend vývojářka u Supercoders, teďka přes 6 roků. Vlastně dělám frontend vývoj a snažím se zaměřovat co nejvíc na tu přístupnost. No. Snažím se to nějak protlačovat, co to jde. Jasně. Co tě přivedlo k přístupnosti? No tak hlavně asi to, že jakoby v práci se tomu normálně věnujeme u Supercoderu. Vlastně nějak jakoby to zjištění, že se tomu za stolik lidí nevěnuje a bylo by fajn jakoby to nějak dostat mezi lidi. Tak jsem se tomu začala jakoby věnovat ještě víc a snažím se to nějak jakoby dostávat mezi další lidi. Jasně, to znamená, máš tam nějakou motivaci, cítíš, že v tom je nějaké dobro v té přístupnosti, jo, tak, tohle určitě, tě na tom baví? Určitě, jo. Tak protože jakoby je mezi náma spousta lidí, kteří úplně nemají 100% jakoby možnost využívání toho webu a vlastně my jako vývojáři se tomu můžeme jakoby věnovat tak, aby oni mohli to využívat. Jasně, super. Mě vlastně zaujalo ta certifikace, to je docela zajímavý. Ty jsi mi říkala, jakože to je zkrátka WAS, to znamená Web Accessibility Specialist, jo, je to tak. Přičemž ale těch jako možností té certifikace je víc, tak pojďme se pozastavit tady u tohohle tématu. Za prvé, proč vlastně jsi šla do té certifikace? Co to pro tebe znamená? Jaký je v tom benefit? Tak určitě mít tu certifikaci, tak je to vlastně nějaké potvrzení toho, že to umíš, že té přístupnosti se věnuješ a že jsi vlastně fakt jako specialista, protože vlastně k té certifikaci se dostaneš jenom pokud jsi fakt jako člověk, který tomu rozumí. Že úplně to není něco, do čeho by měl jít začátečník, kdo se té přístupnosti nevěnuje. OK. To znamená, musíš mít nějaké dovednosti, k tomu se určitě dostaneme. Ale nejdřív, tady já teďka budu říkat zkratky, jo, a já vlastně se v tom nevyznám a já se vsadím, že většina z vás taky ne. Víte, co to je IAAP? Někdo tady? Zvedněte ruku. Jo, Radek Pavlíček, OK. 2, 3, 4. 4, super. Takže zbytku musíme vysvětlit ten pojem IAAP, co to vlastně je, protože to je nějaký zastřešující pojem. Jo, to je organizace, která vlastně se věnuje hlavně té přístupnosti, je to International Accessibility... Něco? International Accessibility AP. Radku, co to je? Mezinárodní asociace specialistů na přístupnost. A to jsi musel přečíst, že jo? Radek si nás fotil, OK. Dobře, takže to je asociace, která tohle uděluje. Je to nějak teda obecně uznávané jako autorita? Tak, je to mezinárodní. OK, dobře. Tak a teďka ty jsi mi tady poslala nějaké zdroje, které mě se jako vyvalily oči, když jsem to viděl, že tam je jako těch možností, jako co je možné studovat nebo jako certifikovat je hodně. Jo, tak třeba zkrátka CPACC. Víte někdo, co to je CPACC? Já to dneska jsem to viděl poprvé. Dva borci. Tři borci. Tak Kristýno, víš, co to znamená? Co to je za? No, tak je to vlastně certifikace, je to vlastně, to se týká v podstatě takový jako obecně spíš té přístupnosti. Aha. Je to... Vlastně můžeš ji získat, když se věnuješ přístupnosti třeba rok, tak vlastně, když máš nějaký ty základy v přístupnosti, tak si to vlastně můžeš tady tohle zkoušet. Takže já, když mě přestane bavit performance, půjdu chtít dělat přístupnost, abych dělal konkurenci Radkovi, tak jako první věc, co bych jako si měl udělat jako certifikaci, tak je tady tohle CPACC. Jo? To je ono. Ty máš
nějakou úroveň, jsou to úrovně nebo prostě jako typy certifikací asi, spíš že jo? Spíš asi typy, no. Ty máš tu certifikaci WAS, to znamená Web Accessibility Specialist, takže specialista na webovou přístupnost, a to znamená co? To je vlastně jakoby to jako techničtější, no. Je potřeba se věnovat té přístupnosti minimálně 3 roky a musíš tomu jakoby rozumět po té technické stránce, jako jasně, v tom vývoji hlavně. Jasně, to znamená, že když je někdo koderka, je tady někdo frontendový koder mezi váma, jo, na frontendové konferenci, jo, pár vás tady je. Pár vás tady přišlo, díky. A to znamená, že tohle je ta cesta, takže ty vzhledem k tomu, že jsi byla koderka, něco si o přístupnosti viděla, motivovalo tě, že prostě tě to baví, tak jsi šla dělat tady tuhle certifikaci. Pak tam jsou ještě nějaké další, já nevím, jestli je mám zmiňovat. Jo. Jsou tady i nějaké obecné, třeba mě zaujalo, já řeknu jenom tu poslední, jo. CPABE. Radku, víš, co to je? Radku, ty jsi zvíře. Zaměřuje se na přístupnost ve fyzickém prostředí a veřejných prostorách. Jo? To znamená, že pokud jo, vy ostatní, co nejste tady frontendisti, tak můžete jít dělat tady toto, protože můžete třeba zpřístupňovat tady tyto prostory nebo cokoliv jiného. Tramvaje možná taky, autobusy, cokoliv, chodníky. O, zajímavý. No, co jsem teda četla, tak tato certifikace už se neuděluje. Takže... Už se neuděluje, dobře, no, tak o tom mluvím zbytečně dobře. Super. Hele, teďka, ty teda jsi řekla, že vidíš, že existují tady tyhle certifikace, že tu přístupnost nějak se jí věnuješ, že máš proto nějaké jako znalosti, tak si prostě si udělala certifikaci. A co, teďka, co to pro tebe v praxi znamená třeba na tom, co ti to přináší, nebo tvojí firmě? Děláš Supercoders, že jo? Co vám to přináší? Tak ono je to, pro tu firmu je to dobrý, protože vlastně když chceš jít do nějaký výběrovky s nějakým projektem, tak je tam dobrý mít někoho jako certifikovaného, protože někteří ti klienti to požadují vyloženě. Okay. Abys tam měl někoho jako certifikovaného na přístupnost nebo možná i na něco jiného. Takže jako by skrz tohle, nebo když jsi jako jednotlivec, takže jsi jako certifikovaný, tak si ti to, taky když neděláš pro nějakou firmu, tak si ti to taky hodí, že jo? Že jsi jako certifikovaný. Jasně, to znamená, je to nějaký argument, jo? Jako přijde, do výběrka přijde X firm, teďka jedna z nich vaše má v tobě tu specialistku, uvede se to tam a je to výhoda. Jo? Protože je jasný, že je zatím nějaká autorita a tím pádem jako ta přístupnost bude řešena kvalitně. OK, dobře. A co to znamená pro tebe v praxi jako koderku? Změnila se tvoje práce? Jak dlouho to máš, tu certifikaci? Od února. Od února. To znamená, v únoru 2023 dělala jsi to jinak, než to děláš teďka v roce 2024, díky té certifikaci? Asi úplně ne. Není to jakoby, jakože můj nějaký proces ve vývoji se úplně jako nezměnil. Spíš jakoby se tomu věnuju víc, protože se jakoby vyžaduju, že se tomu bude věnovat víc. Jasně. To znamená, že když jako dostaneš tady tenhle titul, když tak řeknu, tak máš pocit, že bys tomu měla rozumět, takže se snažíš na tom víc pracovat. O, dobrý, zajímavý. Až budete chtít dělat přístupnost, jo, věnovat se víc přístupnosti, tak si možná udělejte tady tenhle titul. Určitě, hele, pojď nám říct něco o tom procesu, jak to vlastně jako probíhá, protože já jsem od tebe pochopil, že ty jsi měla znalosti, které vlastně dostačovaly pro to, abys to získala, že jsi proto nemusela dělat nic jako zvlášť extra. No, tak to úplně není. Není, dobře. Okay. On jakoby samotný ten proces té zkoušky, tak to není úplně jakoby nic jednoduchého, k čemu prostě si můžeš sednout a máš to jako něco tam pleskneš, prostě hotov son. Ale je potřeba prostě jakoby se i nějak v tom vzdělávat, jakoby ono jako pořád i s tou certifikací se musíš v tom vzdělávat, jo. Okay. To je jak normálně jako frontend, že jo, to taky není, že jsi naučil něco před 10 rokama a hotovo. Jo. Ale... Jo, ale tak pořád jsou frontendisti, co používají jQuery 1, jo, jakože. Ale pro certifikaci musíš mít nějaký level. Dobře, zkusíš nám přiblížit, co to je zhruba za úroveň, nebo co to znamenalo pro tebe konkrétně se naučit technicky?
Tak ono je hlavně potřeba nějaká příprava. Ono je, jakoby potřebuješ si prostě nastudovat nejlíp třeba už od nějakých certifikovaných lidí, kteří prostě už jakoby ví, co dělají, tak když mají nějaký jako webináře nebo nějaký blogy, cokoliv, tak si to nějak jakoby pročíst, nebo samotná ta organizace taky nabízí nějaký jako přímo věci, kde si to můžeš nastudovat, nějaký podklady. Takže jakoby tohle si to můžeš... Vzpomeneš na nějakou technickou úplně vyloženě v kódu věc, co ses musela doučit pro to, abys to získala? V kodu úplně ne, takže spíš ty věci kolem. Dobře, a jak to teda probíhá, ta zkouška? Napřed musíš projít nějakým výběrovým řízením, což znamená, že musíš poslat formulář, kde máš vlastně strašně moc různých věcí. Musíš tam úplně dopodrobna vypsat, jakoby se v té dané oblasti věnuješ té přístupnosti. Musíš si to pořádně pročíst tu otázku a ne, že si přečteš jenom první větu a napíšeš to, odešleš to, protože to se mi stalo. A oni ti pak zamítnou, takže musíš poslat odvolání. Dobře. A vysvětlit to. A potom, když jsou, protože jsou féroví, tak ti dají druhou šanci a jasně, postoupíš do těch zkoušky. Jsou féroví a hodní, jasně. Jo, jako moje učitelky u maturity. Jo, stejně. Dobře, a to znamená, dělá se to online, jsem pochopil. Jo. Najdeš si tu organizaci, ona má proto nějaké jako formuláře, ty tam jako vyplníš, pak máš prostě tu zkoušku, tam to jako vyplňuješ. Jo, ty vlastně tím, že potom postoupíš tím výběrovkem na tu zkoušku samotnou, tak dostaneš vlastně nějaký formulář, kde vyplníš jakoby potřebné údaje. Vyplníš tam mimo jiný i třeba to, kdy chceš tu zkoušku skládat, nebo kde ji chceš skládat. Můžeš udělat třeba v kanclu u počítači online, nebo můžeš v nějakým tom centru vyloženě, kde se to dá. Jo, je v Česku nějaké místo, kam to můžeš jít jako udělat. Jo, v Brně i v Praze je. Dokonce v Brně. Dokonce i v Brně. Dobře. Se omlouvám, ale já se to nemůžu odpustit. I když jsem z Ostravy původně. Super, ale takže ten proces je vlastně pro tebe znamenal jako něco pro to udělat, není to jako úplně zadara, něco pro to udělat, a když říkám zadara, platí se za to nějaké peníze? Platí se za to a jako já, když jsem viděla tu částku, tak jsem se hodně zhrozila. OK, ale připravo, že zaměstnavatel se snažil v tomhle? Zaměstnavatel se snažil. Dobře, takže... jo, takže všechno v pořádku. Všechno v pořádku. Super. Dobře. Kristýno, takže ten proces, jako bychom si tady nějak řekli, a teďka vlastně mě by zajímalo, co to pro tebe znamená teďka v té praxi, to znamená, že řekněme, že u toho výběrového řízení, jako ti to, když tvůj zaměstnavatel jde do výběrka, tak ti to tam pomáhá, protože tam si vidět, a znamená to něco jako při konkrétním kodění pro tebe? Mít samotný ten certifikát. Jo. Ale neznamená to, že něco, co třeba konzultuješ nebo kodíš, jde ještě někam jako na nějakou kontrolu to vůbec. To prostě už jako jde mimo tu organizaci. Hele, no, když se věnuješ přístupnosti, tak ono je potřeba se tomu věnovat už od začátku toho projektu, když vyvíjíš. Jo? To není jako, že si to nějak nakoduješ a na konci si to projedeš prostě nějakým jako AI třeba, ale musíš už od začátku prostě se věnovat tomu, abys měl ten kód přístupný. Jasně. A potom na konci si to samozřejmě taky projedeš, že jo, ale... Jasně, jo, super. Hele, a pojď mi říct nějaké faily, co prostě tak jako vídáš, jo? Protože řešíš tu přístupnost docela hodně koduješ, takže pojď mi říct nějaké faily, pojďme se tady jako rozšířit znalosti, co tak vídáš a co tě trápí v kódu. No, už to bylo v té minulé přednášce, tak se možná budu opakovat, ale tak nejvíc asi za mě chybějící popisky odkazů. Když máš, nevím, třeba modál a máš tam křížek na zavření, tak když tam máš prostě křížek jako obrázek nebo jako SVGčko, tak tam nemáš popis, jestli jako zavřít, tak ten člověk potom neví, co tam jako, co to je za odkaz, protože tam máš prostě nějaký jako něco. Tak pojďme si to připomenout v obrázku alt teda, jo, alt atribut. Taky. Furt bývá prázdný, jo. Bývá, no. Ježíš, to je ostuda. Radku, ty jo, už to tady 30 let říkáš těm lidem. Budeme jim dávat nějaké elektrošoky nebo něco.
Ale prázdný alt, jako všichni víme, že to je špatně. Pojď říct, jako kdyby někdo nevěděl, proč je to špatně, pojď to přiblížit. Tak člověk, který třeba nevidí, tak neví co na tom obrázku je, tak je fajn mu to popsat. Zvlášť když má třeba ten obrázek i nějakou funkci na tom webu, tak je to blbý, když neví, co to je. Ten odečítač to prostě nepřečte, neřekne tu informaci, kterou on bere z toho altu. A říkala si SVGčko a tam se to řeší správně jak, ten alternativní text. Když dám SVGčko jako SVG a značku přímo do stránky? My to třeba řešíme nějakým skrytým textem, jako span UV hide. Aha, takže tam v tom SVGčku je nějaký text prostě, který normálně funguje jako ten alternativní text. Může být, taky. OK, dobře. Jo. A co dál? Pojď ještě říct nějaké další faily časté. Myslím, že jsme se bavili o nějakém fokusu spolu. Tak, no jasně. Ja? Jasně, přístup z klávesnice je hodně důležitý. Tak když třeba klient nechce, aby byl vidět fokus, tak to je trošku jako super, že se ti to nelíbí, ale ten člověk, co používá klávesnici, potřebuje vědět, kde je, tak na to je dobrý ten fokus visible, takže se ti fokus nezobrazí na kliknutí myší, ale na klávesnice to vidíš dobře. Jasně, jo, super. Máš ještě nějaký další svůj oblíbený fail v přístupnosti? Super. My jsme nějak prošli, co jsme chtěli, a já mám tady ještě potom pár věcí na závěr, ale já tady teďka těžce budu improvizovat a zeptám se vás, jestli nemáte jako publika, jestli nemáte nějaký dotaz na Kristýnu ohledně tady téhle certifikace nebo ohledně přístupnosti. Kdo se všichni věnujete přístupnosti aspoň jako v rámci kodění webu? Zvedněte ruku. Super. Komu by dávalo smysl, teda vy jste to neviděli všichni, takže jako drtivá většina, komu by dávalo smysl si zřídit takový certifikát, když by jim to zaplatil zaměstnavatel? Ty jo, vidíš to? Hele, já bych klidně řekl třetina lidí, jakože to projevila zájem. A takže zajímavý. A pojďme ještě říct, zkuste ještě k tomu certifikátu se zeptat. Povídej. Jestli se to nějak obnovuje, ten certifikát. OK, jestli se obnovuje certifikát. Jo, obnovuje se každý 3 roky. Jo, takže maturita každé 3 roky znova. To vždycky platí. Ne. Jo, nějakou slevu dostaneš, ne? Čím častěji to dělá. Už se neplatí, jo? Už se neplatí. Jo, dotaz? To ti nemůžu říct. Aha, tak zhruba. Zhruba. Jako třeba, je tam třeba ukázka kódu a ty máš říct se špatně, takže je tam tak. IMG bez altu. Třeba, jo. Jo? Jo. Tak. Aha, dobře, zajímavý, super. Další dotaz, kdo máte? Povídej. Jo, já zopakuju otázku a zněla, jestli před tím samotným kurzem ta samotná organizace dělá nějakou přípravku třeba ve formě kurzu. Jo, oni tam mají kurzy, ale ty jsou přístupné jenom pro jak je to český to slovo? Members. Za příplatek? Tak, je to za příplatek, samozřejmě. Takže když je dlouhodobá členka když jsi člen té organizace, tak jsou ti k dispozici ty kurzy. Jo. A ty jsi šla jakou formou? Měla jsi ty kurzy? Nebo? Ne. Já jsem si zjišťovala sama nějaký věci bokem. OK, takže jsi zjišťovala, co tam tak zhruba bude v těch testech, snažila se to naučit, pak to klaplo. Tak. Dobře. Ještě někdo nějaký dotaz? Povídej. Můžeš to říct? Můžeš říct aspoň řádově? Částka? Tak, no je to tam na tom, no je to několik tisíc. No. Jednotek? Nebo stovek? Je to nějakých 15 tisíc. 15 tisíc, to je zase tak špatný, ne? Ještě když ti to zaplatí zaměstnavatel. A je to v pohodě. Není to v euro, je to v korunách, že jo? Nejsme na Slovensku, přátelé. Povídej. OK, už jsme tady na poli obecné přístupnosti, tak... Pardon, já musím zopakovat tu otázku. Jestli každý obrázek by měl mít alt, nebo jenom ten, který má nějakou funkci? Tak...
jako dekorativní obrázky třeba alt vůbec mít asi nemusí, ale já nevím, já třeba osobně jsem za to, že by měli mít třeba i obrázky na linkáči, třeba, že by měli mít alty, jo? Že prostě jako by ten člověk na tom webu je a měl by prostě vědět, co, na co jakoby se kouká. Takže... Je pravda, že ty sociální sítě vlastně zavedly možnost tam dát ten alternativní text, když tam vkládáš obrázek, protože na Twitteru nebo X-ku nově a na linkáči to určitě je. Na linkáči, obecně si myslím, že Microsoft hodně dbá na přístupnost. Vyplňujete alty, když dáváte obrázky na sociální sítě? Kdo to udělá? Jo? Kdo to udělá aspoň v 50% případů, abych se mohl přihlásit i já? A kdo to udělá ve 100% případů vždycky, jako fakt zásadně? Jste borci. Jo, děláš to taky? Dobře, a ještě nějaký dotaz? Povídej. OK, já to zase zkusím přechroustat, zopakovat pro ten záznam. V jaké části toho procesu ty tu přístupnost řešíš, jestli je to na začátku už v komponentách, nebo na konci, až jako je všechno pořešený. Jo? Nekomolím to moc. Myslím, že v obodě, ale jestli mohla popsat jako... Ten proces. Svojí roli. A tu roli. No, tak... Tak přístup nezřeším od začátku projektu, od začátku vývoje. To byl chyták, že jo? jak to popsat, aby jsme tady nebyli týden? Tak nevím, tak... Tak musí být strukturovaný HTML samozřejmě, musí to nějak jakoby, musí to dávat smysl, jakoby, protože ten odečítač to čte nějak jako lineárně, tak je potřeba, aby tohle dávalo smysl. Je potřeba samozřejmě i průběžně si to třeba i jako testuju, jo? Že si třeba, když už mám nějakou hotovou stránku třeba, tak si ji prostě projedu tím odečítačem a prostě takhle jakoby nějak jako postupuju až do konce, na konci si to sama projedu a úplně nejlepší je na konci se prostě kontaktovat někoho, kdo se tomu věnuje, nějaký nejlíp, jakože lidi, nevím, třeba od Radka Pavlíčka a je fajn jakoby nechat od nich ještě ten test udělat, protože to jsou fakt jako profíci, protože oni jsou nevědomí lidi a tak. Mm-hmm. Jo, jsi spokojený s odpovědí, super. Povídej. OK, dotaz zní, jaké nástroje používáš pro testování a s tou konzistentností to myslíš jak? Mm-hmm. Jo, rozumím. To znamená, jakým nástrojem to uděláš tak, aby to bylo spolehlivé, konzistentní? Rozumím. Děkuju za zmínku. Jakým nástrojem teda, jaké nástroje používáš pro tohle? To je dobrý dotaz, díky. Tak já nevím, tak z těch online, tak třeba Wave je dobrý, nebo jako Lighthouse ti něco vyhodí. Aha. Wave můžeš přiblížit, co to je pro ty, co to neznají? No je to prostě taky online nástroj, který ti přechroustá tu stránku a ukáže ti vyloženě jakoby ty přístupnostní chyby, ale je to jako, že ani ty online nástroje nejsou 100%, jo? No, jako to není, že to projedeš tímhle s tím a máš úplně ten nejpřístupnější web na světě, to určitě ne. Je fajn si to pak ještě projet nějakým tím odečítačem, to já používám třeba NVDA na Windowsech. A pak úplně nejlepší je fakt to testovat s reálnými uživatelama. Mm-hmm. Jo, super. Takže a v jakém procentu případů se ti povede otestovat to s reálnými uživatelama? Jako je to nějaké procento, není to 100%? Prostě. Nemám v tom úplně... Jako... Chápu, jo, chápu. Super. Ještě dotaz tamhle vzadu. Jak přístupná je kapča? Mm-hmm. No. Jestli můžu překládat výraz Kristýniho obličeje, tak je to špatný. Nevím, co k tomu říct. Tak ono jakoby, když se třeba, nevím, no, když se zaměřím na nějaký... Nevím, já se do toho zamotám asi tak, že radši nic říkat nebudu. Prostě špatný. Pojďme dál, nějaký další dotaz. Jestli v poslední době, že se objevily komponenty, které jsou v nativním HTML typický modál, a jestli nějaké další ti chybí v tom nativním HTML, které by řešily tu přístupnost? To je super otázka.
Nevím, jakože nezamýšlela jsem se nad tím, ale je to fakt super otázka, jako budu nad tím přemýšlet určitě. Já myslím, že obecně, a vlastně když ještě z toho vypreparuju jednu podotázku, tak jak jsi spokojená s tou samotnou přístupností těchto nových HTML komponent? Já jsem kdysi četl nějaké články, které to docela hejtily, jakože to má hodně chyb v té implementaci v těch prohlížečích. Tak má to nějaký rezervy ještě. No, má to rezervy, pořád jako to platí. Jsou věci, kde musíš pořád JavaScript řešit, řešit nějaké jako věci. Takže prostě přidat nativní modál a že bude hotová přístupnost, úplně ne. Furt ručně testuješ, furt to kontroluješ, čtečkou, odečítačem ideálně. OK. Jo, dostačující. Super, paráda, super. Ještě někdo? Ještě máme 2 minutky. Povídej. Ano. Jste si skvěle porozuměli, ta otázka zněla, jestli nehází občas někteří designéři klacky pod nohy z pohledu přístupnosti. Jestli správný alt by měl být krátký a výstižný, nebo detailně popisovat, co je na obrázku? Krátce a výstižně popsat, co je na obrázku. Krátká a výstižná odpověď. Takže já bych řekl, že to máme všechno. Děkujem vám za úplně super dotazy, že jste se takhle jako bezvadně zapojili v téhle improvizované naši tady diskuzi. Ještě bych chtěl na závěr, než nás Terka svým přísným zrakem vyhodí, tak bych chtěl zmínit, že Kristýna píše docela zajímavý příspěvky o přístupnosti na Linkáči. Pokud jste na Linkáči, tak si najděte Kristýnu Markovou ze Supercoders a myslím, že to opravdu stojí za to. Dozvíte se hodně nových věcí. Já jsem to taky se dozvěděl. Takže děkujeme Kristýně. Děkuji.